Vážení přátelé, jak víte a slyšeli jste, dnešním hostem, jako obvykle, je pan Martin Koller. Pane Kollere, já vám přeji dobrý večer a vítejte u nás. Dobrý večer všem, jako vždy. Tak a v první řadě bych se chtěl popovídat a hlavně se od vás dovědět, co říkáte na ten překotný útěk Američanů z Afghánistánu. Já jsem se dočetl, že oni tam nechali těžké zbraně, veškeré zásoby, všechno, dokonce raketomety nějaký, a ty talibánci si to samozřejmě rozebrali hned. Tak to je podobný útěk, jako to byl útěk tehdy ze Saigonu, ne? No ano, v Saigonu poslední američtí vojáci prchali, lezli do vrtulníků ze střechy americké ambasády, když už teda Saigon obsazovala vlastně severovětnamská armáda a jihovětnamští partizáni se společnou rukou. Ještě bych doplnil, že se tehdy udala zajímavá věc. Tehdy vzlétl poprvé bojový letoun F-14 Tomcat. Jo. A když přiletěl nad Saigon, tak vyfasoval dávku z protiletadlového kulometu a tak se doplazil na letadlovou loď. Jo, to jsem nevěděl, tohleto. Při prvním bojovém letu tohoto typu, no, to jako bylo potupné. A já jsem ten letoun viděl, on stojí v jednom americkém muzeu, menším teda mimochodem, přesně tento. A jinak, no, co se týče toho útěku z Afghánistánu, no, po 20 letech byla aliance nebo koalice NATO a EU v Afghánistánu poražena. Řekněme si to na rovinu, já to říkám už dlouhou dobu, po té, co jsem se vrátil z Iráku, co už je taky dobrých pár let, no tak jsem tehdy psal o tom, že tyto války budou prohrané a že teda Afghánistán je prohraná válka, no a měl jsem pravdu. Uplynula ještě teda ohromná doba, poumírala halda lidí, stálo to údajně tedy oficiálně 2,5 bilionu dolarů ta válka, tedy a Američany, kolik stála nás, to by se možná mohlo pochlubit naše ministerstvo obrany a ministerstvo financí a ministerstvo zahraničí. No, každopádně výsledek je příšerná ostuda, protože po 20 letech v podstatě spojeničtí vojáci doslova utekli. No právě. Ono to začalo už za Obamy. Tehdy se stahovali z některých základen a stahovali se vlastně díky tomu, že zaplatili talibancům, aby je nechali utéct. To bylo v době, kdy už některé ty základny byly schopni zásobovat akorát ze vzduchu. Takže to silně připomínalo porážku francouzské cizinecké legie a sboru Extrém Oriental ve Vietnamu u Dien Bien Phu. Tehdy to vypadalo podobně, akorát, že teda tehdy ještě na tom nebyli tak dobře, aby měli možnost utéct, tak Francouzi byli tam zajati, ten zbytek té posádky, co to obléhání Vietnamci přežil. No tak tady jako Američani a další hrdinové utekli, jak malí kluci, kterým naprášili na zadek, je to hrozná ostuda a nedá se to v zásadě nějak omluvit, taky si můžeme všimnout, že o tom média zdatně a statečně mlčí a vůbec to nepřipomínají, ale měli by si uvědomit, že to je skutečně hrozné a v Iráku to není o nic lepší. A je to důkaz toho, že ty armády neumí bojovat, že mají a navíc, že mají teda špatné politické vedení, protože i v případě, že ti vojáci by byli schopni dobře bojovat, že nějací tam určitě dobří jsou, no tak stejně nemohou efektivně bojovat, protože mají nad sebou neschopné velení a hlavně neschopné, nechci říct přímo zločinné politiky. Výsledek je takový, jaký je, nejsou to jenom mrtví na straně NATO a EU a dalších zemí, teda, které si tam všechny Američani sezvali na tento nesmyslný koloniální konflikt. No ale především jsou to statisíce Afgánců a to je samozřejmě velký problém, protože výsledkem je to, že Afgánci se stále více objevují v řadách takzvaných uprchlíků. No, ve skutečnosti jsou to v řadě případů teroristi, narkomafiáni a podobně. Nakonec můžeme si připomenout
ten slavný útok synka jednoho demokratického Afgánce na sestru v české nemocnici, že? Tak o tom se taky zdatně mlčí, pokud možno. Ale vidíme nedávno, že parta afgánských kluků znásilnila a zavraždila Rakušanku a takovéto lidi si teda díky této válce taháme do Evropy. No a teďka... když se k tomu ozve jaksi asistent pana Foldiny, tak je za to terorizován soudem. Já bych řekl, že tady se skutečně pomíjí a to základní z hlediska bezpečnosti a to platí teda vždy, platilo a platí vždy a všude a to je prevence. A základem prevence je nepouštět si zloděje a násilníka do domu. No, teďka ještě jsem četl, zaprvé teda přečetl jsem si projev Joe Bidena, který to prohlásil jako, že to je vítězství, protože bylo dosaženo všeho, co si Američané tou válkou vytýčili. A to znamená zaprvé... toho, že Taliban teď obsadí Afganistán, jo? To si vytýčili. Ne, oni, že si vytýčili zničení Usámy Bin Ládina, a zničení Al-Kaidy. Ale zničený dost dlouho teda mezi náma, ten je zničený x let. No jistě, že jo, ale on to teďka říkal. A ještě zničili Al-Kaidu v Afganistánu. Ale zeptám se vás teďka, jsem četl taky, že ty talibové, kteří bojovali na straně ty vlády proamerické, no tak teď jsou tam nahánění, ty speciální jednotky utíkají i se zbraněmi do Tádžikistánu, už jich tam uteklo několik desítek tisíc a musí se tím zabývat i ruská strana, protože oni mají s Tádžikistánem smlouvu o vojenské pomoci. Ale já se vás zeptám na něco jiného, pane Kolere. Tihleti Afgánci, ti z těch speciálních služeb, které co bojovali na straně Američanů. A tak to nejsou speciální služby, to jsou docela normální narkomafiánští ozbrojenci, to jsou tak. Bandy zločinců, jestli je obléknete do uniformy nebo ne. To je to též, co se vyskytuje v Palestíně. Jo, a to jsou tak, ty dostali označení jako umírnění islamisté. Ona je to v podstatě jedna tatáž banda, ať jsou to Palestinci, kteří střílejí raketami na izraelské civilisty, ať jsou to teroristi z Turecka, který vraždí lidi v Sýrii, ať jsou to takzvaní, že jo, tedy vy tomu říkáte, příslušníci speciálních sil, tak to jsou obyčejní američtí žoldnéři. To jsou obyčejní zaplacení žoldnéři, kteří vraždili svoje spoluobčany za americké peníze. No a teď utíkají, protože se dostali na stranu, která prohrála a Američani se na ně, jak je obvykle jejich dobrým zvykem ve vztahu k spojencům, vykašlali. Ale... Jestliže se Američani dokázali v roce 1936 až 40, případně 41 vykašlat na evropské Židy a nechat je Hitlerovi, aby je prohnal plynovými komorami, no tak jako co můžete od tohohle spolku čekat? Tam se nic nezměnilo, myšlení těch lidí je stále stejné. Američani jsou spojenci na baterky, to jsou spojenci, kteří nás a kohokoliv jiného berou jenom potud, pokud z nás mají nějaký zisk. Ano, to je známé. Ale víte, co, z čeho se já bojím? Teďka, jak jste říkal, ti žoldnéři, co byli zaplaceni Američanama, tak oni budou utíkat do Evropy. A oni jsou zvyklí vraždit, zabíjet. Já jsem přece začínal, že je tady nakonec uvidíme jako uprchlíky, ubohé uprchlíky, pokud možno nezletilé, že jo, i když budou mít fousy až na zem a ještě šedivé a budou tady dělat problémy, budou tady kšeftovat s drogama, budou tady napadat lidi, budou tady vraždit a znásilňovat. Ale to je výsledek této války, která neměla hlavu a patu a nevedla k ničemu. A tato válka vlastně nebylo nic jiného, než odraz staré britské protiruské politiky, která údajně bojuje proti tomu, aby Rusko se dostalo k teplým mořím. To je blbost od samého začátku, když se podíváte, jak by se mělo Rusko k těm teplým mořím dostat, tak by ještě muselo přejít celou Indii. Ale touhle dementní ideou byli posedlí Britové, díky ní do určité míry vypukla i první světová válka. Díky ní byly takové problémy
za občanské války v Rusku, tehdy se do toho zamíchali teda ještě američtí bankéři, kterým šlo o to vyřadit ruské ropné zdroje ze světového obchodu. No a díky ní se podařilo Hitlerovi vůbec existovat. No kdo finančně držel Hitlera? No, britští a američtí bankéři. Ano. Takže, a to máme stále to samé, v podstatě v pozadí těch 20 let války v Afghánistánu byly dva faktory. Získání tamnějších surovinových zdrojů a tlak na Rusko z jihu, kdy ruský nájezd do Afghánistánu v 80. letech nebyl motivován ničím jiným než tím, že afgánská vláda měla připravenou dohodu se Spojenými státy o výstavbě amerických základen v Afghánistánu. To je stejné, jako vidíme teď, že ukrajinská vláda chtěla americkou základnu na Krymu. To je stejný výsledek a teda stejné řešení a stejný následek. Dneska je občanská válka na Ukrajině a vlastně v Afghánistánu je občanská válka už od 70. let de facto. A v obou případech je to vyvolané v podstatě americkou imperialistickou agresí, kdy si chtějí stavět základny na dostřel k ruským hranicím. Tak ona ta politika, jak se správně řekl, tam už byla od Britů, protože s tím začali Britové s touhletou politikou. A jak se zmínil tu ruskou občanskou válku, vždyť tam byly i britské, americké, i francouzské, ale i japonské intervenční armády přece. Takhle, Američani a Japonci byli jenom v prostoru Sibiře, Vladivostoku, ano, ve Vladivostoku, ale Francouzi a Britové, ty se motali právě i na tom jihu a na Krymu, že ano, jo? Ano. Tak a jak říkám, američtí bankéři, těm šlo především o to, aby vyřadili ruské ropné zdroje, protože ty byly ještě v době první světové války největšími obchodními ropnými zdroji. Nakonec tam byly velké zahraniční podíly, jako v celém ruském průmyslu. Byly. Ano, byly. Proto taky tam odklonil Hitler ten útok a odklonil armády směrem na jih, na Baku, aby se tam zmocnil těch ropných polí. No, protože tím pádem oslabil ten útok na Moskvu a na Stalingrad. No jistě, a přitom rok předtím chtěli Britové z Iránu tato ropná pole bombardovat. Tak to nevím, to rok předtím, to jsem nevěděl. Ano, rok předtím chtěli Britové pod záminkou pomoci Finsku, nebo rok a půl řekněme, bombardovat ropná pole v Baku. Tak to jsem nikdy nečetl, jsem se nedověděl. Základem v Iránu, ano, je to tak. No to je jistě, protože v podstatě Američani jenom kopírujou koloniální politiku Velké Británie, nic jiného než pod sluncem. Ano, a to, v čem žijeme, není nic jiného než starý dobrý imperialismus. Nemusím je to nijak přemenovávat, já odvolávám svůj názor obecný euromarxismus, ten se stýká jenom třeba našich komunistů a socialistů, kteří lezou do zadku Německé Evropské unii, to jsou skuteční euromarxisti, ale to, co vidíme ze strany těch nejvyšších, řekněme, kruhů těch globálních bankéřů, no tak to je obyčejný imperialismus, který fungoval už v 19. století. To je stále na jedno brdo a výsledkem je imperialismus, války a fašismus. To jsem tady nakonec zmiňoval, tu knihu o fašismu od Nigela Sullivana, že to asi ano, tak ano. Měsíc a půl, dva měsíce. No ale když se k tomu přidají další poznatky a historická hodnocení, tak to vychází naprosto přesně. Starý dobrý imperialismus se vrací, akorát se tomu říká jinak. Jinak a samozřejmě jinými prostředky. A co říkáte na to, že... Já bych ještě doplnil. Ano. Problém je v tom, že starý imperialismus se zaměřoval především na okrádání černochů v Africe a Aziatu, ale dneska ho tady máme v nové podobě, kdy s prominutím tedy slovanské země, ať je to Polsko, my, Slovensko, Ukrajina,
balkánské země jsme se dostali do stejné pozice, jako byli ti černoši kdysi. Ovšem pravda je, že ti černoši proti těm okupantům a kolonialistům bojovali, zatímco my si je volíme jako politiky, nebo volíme si přesně řečeno jako naši politickou reprezentanci, jejich slouhy. Hmm. Takže jsme větší ubožáci, než byli ti černoši. Řekl bych, že jsme přímo bílí negři. Ano, je to pravda, protože když si vemete z historických těch análů, tak opravdu oni se bránili, ty Afričani především, ale i Asiati. Ale my se tady nebráníme, protože my tady máme nad námi knutu Evropské komise. A ano, ale ta Evropská komise by nic nenadělala, kdyby se politická reprezentace postavila proti jejich byrokratickému teroru, korupci a lžím. Problém je v tom, že Orbán a Kaczyński, to je nová záležitost, dali dohromady kritiky ze 14 zemí Evropské unie a napsali memorandum, hlavně teda Kaczyński, proti tomu, jak to vlastně v Evropské unii vypadá. A kdo mlčí? Babiš a spol. Jsou všichni sticha. Jak vláda, tak opozice, nikdo tyto zodpovědné a vlastenecké politiky, kteří jsou bohužel v cizině, nepodporuje. Ale podporuje. Okamura to podporuje, podporují to evropští poslanci. Okamura není ve vládě. Bohužel není ve vládě právě proto to, ale podepisy podpořil to a když se to podepisovalo, to bylo slovit osobně, tak on byl marot, takže to podepíše a je domluvený, že to podepíše toto memorandum, které se snaží nadřadit nebo nenechat zničit národní státy, tak to podepíše na varšavském setkání v září. Takže to je naprosto skvělé, to musíme pochválit. Ano, já jsem právě, když jsem se to dočetl, že to Okamura nepodepsal, tak já jsem věděl, že byl nemocný, protože jsme měli domluvenou nějakou schůzku a on se mi omlouval, že marodí. A nebyl to covid, prosím pěkně. Bylo to něco s pohybovým ústrojím, takže to nebyl covid. A takže se tam nedostal. Ale každopádně to podporují SPD, protože to vzešlo z frakce ID, toto memorandum, ke které se přidali polští europoslanci a polská vláda, i když Poláci nejsou ve frakci ID. To nevadí, důležité, že přijímají rozumná a vlastenecká rozhodnutí, protože ten kolonialismus, jaký tady zažíváme, ty lži, teror a podobně dosahují úrovně, která už je horší, než tady byla před listopadem a spíš už se blíží k té nacistické třetí říši. Je to opravdu hanba, ostuda, kam to Evropská unie dopracovala. Já bych řekl, že se to nejenom blíží, že už tam jsme. A podívejte se jenom na paní Jourovou, která už teď, nedávno jsem četl to její prohlášení o tom, že se musí trestat jiný názor, než je ten správný eurohujerský, že se ty lidé musí trestat. To jsme skutečně v nacistické třetí říši, ale tak. Já to tady přece říkám, že už žijeme ve fašistickém státě. Akorát, jak si občané to stále nevidí a stále budou volit ty, kteří je táhnou do ještě horšího fašistického státu, do totálního otroctví byrokratů Evropské unie, do chudoby, do ponížení, do zničení státu, zničení národa a jaderné války s Ruskem a s Čínou. A je to vidět, jak mají vysoké preference Piráti a další takové podobné stán a podobné strany, protože to jsou právě ti představitelé, kteří se mohou v podstatě z té Evropské komise, no já bych to řekl slušně, podělat. Já... No tak tady Piráti, to není ani Evropská komise, Piráti jako takový, to je sorošovská strana, to je něco naprosto unikátního. Jestliže Babiš je Sorošem dosazený guvernér, no tak Piráti, to je celá sorošovská strana. Jak jsem říkal, já jsem si dlouhou dobu myslel, že Babiš je ten nejhorší lhář a podvodník, ale kam se hrabe na Piráty. Jo, a když se podíváme na realitu, no tak si můžeme zase vrátit k naší oblíbené covidové komedii.
No, to je taky prča. Zase se tady vykřikuje, jak se bude umírat. No vážení, poslouchejte dobře. Ta mutace delta, ta má smrtnost zhruba jako chřipka, takže pokud s ní onemocníte, tak vám nehrozí žádné nebezpečí smrti. Někdo třeba může mít horší průběh, ale zároveň vám to vytvoří protilátky a nemusíte se očkovat. Tak a teďka, co říkáte? A teď se podívejte, jak oni o tom lžou v těch médiích, jako kolik lidí se nakazilo, Ježíš Maria, musíme přitvrzovat. Teď to je lumpárna první třídy, protože ta delta mutace, ta není smrtná. Oni už prostě lžou a straší lidi, jen aby je dokopali. Mně připadá, že si snad dali nějaký socialistický závazek Gatesovi, že spotřebují tolik a tolik milionů těch genetických léčiv nebo svinstev, jak bych to nazval. A budou za to mít nějaké prebendy a budou si hrát na zachránce národa. Přitom COVID je z velké části pryč a ta mutace delta, no ta je v podstatě pro nás pozitivní a oni nám v médiích lžou jak o závod. Nejenom to, i přesto, že řádí tato delta v Anglii, ve Velké Británii. Ale ona neřádí. Lidi jsou nakažení, ale neumírají. A to je právě to důležité, protože oni už tady vytvořili takovou psychózu, že si každý myslí, že kdo je nakažený, musí umřít. Ano, to je naprostý nesmysl, to je lež, to je blbost, to je podvod, je to svinstvo. Pokud se nakazíte tou deltou, tak máte asi stejné riziko ohrožení života, jako když se nakazíte chřipkou. Ale já jsem chtěl říct to, že i přes to, že se teďka ten mutant, ta delta objevila v Anglii, tak přesto se bude rozvolňovat. Singapur přestal. No protože přestal. Oni vědí, že ta delta není nebezpečná, proto v klidu rozvolňují a je úplně jedno, jestli se tam nakazí milion nebo 10 milionů lidí. Naopak, ty lidé budou po nějakou dobu imunní. Ano. Takže to je přesně ten rozdíl mezi Anglií, která se stará o zdraví svých obyvatel, a Českou republikou, kde se Babiš a různí komedianti starají o dostatečnou spotřebu Pfizeru od pana Gatese. No, protože toho mají nakoupeno moc. Jedno, kolik lidí umřelo nebo umře a bude mít poškozené zdraví. V Izraeli je naočkovaných 90% lidí a je tam nakažených celá záplava. Ano. Tak jak ten Pfizer vlastně funguje? Zase jsme u otázky, proč nepovolili ten ruský Sputnik? Kdyby přivezli Sputnik, tak se tady hromada lidí půjde naočkovat. Ne, oni budou cpát neustále ten Pfizer, jak říkám, oni snad mají hodnotný socialistický závazek na spotřebu Pfizeru. No hlavně to nakoupili. To je jediné, co je zajímá. A jsou schopni tady lidi pomalu vraždit, jen aby je dokopali k tomu, aby se nechali tím svinstvem naočkovat. Tak a já vám teď řeknu, co zeptám se, co říkáte na Macrona. Ten tam už prohlásil, protože ve Francii se taky lidi nechtějí zbytečně nechat tím Sajerajtem geneticky modifikovaným očkovat, tak on už prohlásil, že to je sice dobrovolný, ale že ty neočkování nebudou smět ani do obchoďáků. Tam se dají dělat dvě věci. Za prvé, Macron s největší pravděpodobností prohraje volby a tím pádem bude pokoj. Jo, ať už to vyhraje Lepenová, já sice nejsem nějaký velký příznivec Lepenové, protože ona podle mého názoru na to nemá, aby byla velkým politikem. Mluvil jsem o tom i s lidmi, co mají kontakty ve Francii přímo a co tam žijou. Ale i tak je Lepenová daleko lepší než ten Kašpar Macron, řekněme si to na rovinu. Jo, takže podle mého názoru Macron už tam bude prudit jenom do voleb a potom potáhne s ostudou. To je první věc, velmi pozitivní. Druhá věc, která by mohla nastat, že se lidé naštvou a zbouří se. No právě už se tam kvůli tomu čílí, protože, ale my to máme to samé, už to tady, my tady máme nasazenýho z Ameriky toho Smejkala, epidemiologa, on přišel z Ameriky a on tady působí jako advokátus diabolo Pfizeru, jo?
No strašák, no, strašák, straší přesně. Lidi a propaguje Pfizer a určitě to nedělá zadarmo. A je mu v zásadě jedno, kolik lidí na to doplatí. Přesně tak. A to oni... jsou lidé, kteří by měli být skutečně stíháni za poškozování zdraví, ale i ekonomiky, protože vemte si, jaké tady vznikají obrovské ztráty díky té covidové šaškárně. Ano, obrovské kdyby ztráty. Začali před rokem s premedikací občanů, s izoprinosinem, který se vyrábí na Slovensku a mohl by se klidně vyrábět i u nás, protože fabriky tady na to jsou, tak jsme nemuseli tady šaškovat s očkováním a lidi by se přirozeným způsobem nakazili a získali imunitu. Místo toho tady do lidí rvou jakési genetické svinstvo s RM nosičem, o kterém nikdo neví, jaký bude mít dlouhodobý dopad. To nikdo neví. No, chtějí to píchat i do dětí. I děti, no právě. A teď jsem nedávno četl, že někde na ně, nevím kde, s tím zakázali, byla to Moderna teda, ale on to je stejný svinstvo. Ale to je to samý, ten princip RM nosiče je Moderna, Pfizer a Johnson, ano, to je jedno a to samý. Takže zakázali tím očkovat mladé kluky, především kluky, protože se tam, už jsou tam úmrtí nějaká a protože to má v jejich strašně negativní vliv na jejich pozdější plodnost a vůbec i na to. Takže oni to chtějí spát do těch našich mladých dětí od 12 let a ještě dokonce i mladších. No teď to je zločin. Ale pane Kolere, co říkáte na to, když se podíváte na ty diskuze, kolik těch lidí je tak voblblejk, zvymitej? Že to prosazují jako diví. Ano, tak. Já mám známý, o ten se nechal naočkovat, někde jsme byli na nějaký akci a on říkal, že by se mělo naočkovat všichni a já mu říkám, a proč? A nakonec on sám přiznal, pitomec, že ví, že jsme tady jako pokusní králíci. No právě, no, ano. To je úplně k smíchu, ty lidi, někteří úplně zhloupli, některé rodiny jsou rozdělené, protože se někdo nechal vyblbnout, skutečně vyděsit, vyblbnout jak tupé zvíře tou propagandou a nechal do sebe cpát ty RM svinstva. Já popravdě řečeno nevěřím ani tomu, že Babiš se nechal očkovat Pfizerem. Já taky ne, to bylo vidět, že to bylo nahrané. A musím říct, že ještě teď, když vidím, jak mele, jak už je náš hlavní úkol je všechny naočkovat, no jak pak má člověk takového, něco takového podporovat? No, těžko. Tady máme skutečně výběr na jedné straně Babiše, který by to do nás rval, a na druhé straně opozici, která je úplně to samé. Protože ve chvíli, kdyby se dostali ke korytům, tak začnou divoce podlézat, aby si vydělali taky. Přesně tak. Tady je v podstatě jediná... Pokud by ti opozičníci řekli, že přestanou očkovat a přestanou blbrout, tak mají volby vyhraný. Jenomže oni to říct nemůžou. Oni už jsou tak zaháčkovaní, že to říct nemůžou. Ono. Oni to říct nemůžou a proto nejsou o nic lepší než Babiš a je tady otázka, proč bychom je měli volit. A teď jsi mi připomněl, v roce 2017 měli heslo Piráti puste nás na ně. Dneska už mají heslo Pustili jste nás k klizu, už jsme stejní jako oni. Říkám já. Přesně tak. Já bych řekl, že jsou horší, protože když se podíváte na města a městské části, kde se dostali k moci Piráti, no tak tam jsou v podstatě ty finanční nebo ekonomické nebo hospodářské výsledky snad úplně nejhorší. A taky se tam nejdráž žije. Samozřejmě. Protože zvedají ty daně a poplatky. A navíc se tady ještě může očekávat, že se tady zdraží všechno, protože oni... No ono už... se zdražuje všechno. A zdražuje se a velmi se zdražuje, přesně tak. A to úplně šíleně. Není zdaleka konec, protože ta krize, kterou předpovídali ekonomové, já jsem o tom mluvil s ekonomem. No ta je tady už dva roky. Ale teďka začne, začne gradovat. Já o tom mluvím, když si vzpomenete, já o té krizi mluvím už několik let. Od roku 2018. Oni to akorát zaplácávají tím, že přihazují důchodcům pár stovek a ty nepokryjí ani ten nárůst. Ano, přesně tak, nepokryjí ani ten nárůst těch cen. Ale tady se jedná ještě o daleko horší záležitosti,
že oni opravdu sice tvrdí, že to dělat nebudou, ale oni to mají připravený. To je vždycky, když chtějí, aby vyhráli, tak ukazují lepší tvář. Oni by tam zdražili ty daně z nemovitostí. Nebojte, to všechno bude. Já doufám, že nevyhrajou. Zdůvodní to covidem a krizí a budou z lidí dřít kůži. Jo, a budou se snažit lidi okrást do úplného zblbnutí a zlikvidovat je zdravotně díky těmhle těm svinstvům typu koronaviru a těch různých genetických léčiv. Zeptám se vás protože ještě na jednu věc. Protože dneska už jsme se dostali tak daleko, ne, co my, ale dokonce i ti zahraniční odborníci někteří přiznávají, že co se týče toho covidu lhali. Dneska už se přiznává, že ten covid může mít umělý původ. To, za co tady pomalu zavírali lidi za tenhle názor, to dneska leze ven. Dneska už nikdo není schopen říct, kde ten covid řádně vzniknul. Sice já to házejí na Číňany, ale to už je jenom takový ping-pong, protože v těch laboratořích se to dělalo na zakázku Američanů. Ano, ale ono to bylo všude. Ale to jsem chtěl říct, pane Kolere. Už nás tady pomaličku připravujou, jsem četl od toho Smejkala a dalšího toho Maďara a ještě toho, jak on se jmenuje, Flégra, že nás tady čeká na podzim velký průšvih, že se to tady rozšíří a že tady budeme umírat a já nevím, co ještě. Není to připravené na to, aby v rámci toho pitomého pandemického zákona, zatrvání toho zákona, aby, jak mu to umožňuje ten zákon, Hamáček odložil volby. Už se lidi boje. Já teda furt věřím, že ty volby budou. Ale jako nemají důvod odložit volby. Navíc, když se podařilo prosadit tu novelu zákona, kterou prosazovalo SPD, a naštěstí se to podařilo prosadit, že i lidi v karanténě budou moci hlasovat takzvaným hlasováním z okýnka auta. No, to je dobře. Já si myslím, že jako zrušit volby se jim asi nepodaří. Jde o to, jaký bude výsledek těch voleb. Jestli totiž vyhraje Babiš, tak se nic nezmění a jestli vyhraje opozice, tak se taky nic nezmění. Já bych řekl, že jestli vyhraje opozice, bude to horší. Spíš to bude horší, bude o to, kdo bude sestavovat vládu. No jestli se tam dostanou Topka a Piráti, tak to bude hotovo. Ano, přesně tak. To můžeme jít skutečně z bláta do louže. Já teda rozhodně Babiše volit nebudu, já budu volit SPD, říkám to zcela na rovinu. Já taky. Jo. Přestože to dělám zadarmo, což mě jako docela i mrzí, ale na druhou stranu, jako představa, že by se k moci dostali lidi jako Bartoš, Jurečka a podobní, no to teda skutečně radši toho Babiše. Přesně tak, já to říkám taky, je to menší zlo. Tady je spíš otázka, jak bude Babiš sestavovat vládu, protože ten má panickou hrůzu z toho, aby se mu tam nedostal vlastenecky orientovaný Okamura. Ale ono mu nic jiného nezbyde. A bude se snažit přetáhnout toho hlupáka Fialu. Ano, to jako se bude. ODS už by si měli konečně probrat a vyhnat tuhle bandu neschopných šašků a vrátit se ke kořenům, když to řeknu na rovinu, jo. Protože to, co dneska šéfuje v ODS Fiala a spol, to je něco příšerného. No ale... To jsou skutečně hrobaři. A když se podívejte se na KDU ČSL, podívejte se... Tak o těch nemá cenu se bavit, jo. To na, je, na Pekarovou. Je to poslední vystoupení Jurečky a spol. Tak zaprvé, KDU ČSL, když se podíváme do historie, co to bylo za stranu? Lidovci byli strana, která sloužila cizákům a nepřátelům této země už za první republiky. Ano, ano. Byla to strana navázaná na katolickou církev, která vydatně podporovala protičeský teror v rámci rakouské okupace, která skončila v říjnu 1918. Za první republiky lidovci společně s agrárníky poměrně úspěšně sabotovali pozemkovou reformu, která měla zbavit obrovských latifundií katolickou církev a cizáckou šlechtu. Po válce v podstatě lidovci s úspěchem nalezli do zadku komunistům,
No a teď jsme tady měli Československou stranu lidovou, která hlasovala pro vládu dělnické třídy a komunistické strany. Teď byla součástí Národní fronty. Kalousek, že jo, a další. No, ano, ano. Teď to byli kolaboranti mnozí za nacistů, podráželi vlastní stát za Československé republiky a za komunistů lezli do zadku komunistům. Tak co je to za lidi? A co udělali lidovci? A můžeme říct, že Topka není nic jiného než klon lidovců, ano. A Stan není nic jiného než klon Topky. To je všecko jedna partaj, která si hraje na to, že jsou to tři partaje. Je to obrovský podvod. Co udělali lidovci a Topka za 30 let dobrého pro občany této země? Nic. Tak. A já vám řeknu... Naopak, ano. Topka a lidovci prosadili například slavné církevní restituce. Restituce, přesně proto vznikla Topka. Ano, potom bych doplnil, pak spaktovali se ze socialisty, špidlovskými především, jo, a v podstatě likvidovali všechno, co by mohlo být pozitivní pro běžného občana. Kdo ovládal po většinu doby ministerstva zemědělství a obrany? Lidovci a Topka, to říkám, to je jedna partaj. Co udělali dobrého v zemědělství? Zlikvidovali část zemědělství, udělali z nás exportéry zemědělských surovin do Německa a dovozce potravin z ciziny, teda v mnohých případech svinstev než potravin, a rozvrátili totálně armádu a rozkradli armádní nemovitosti a rozprodali. A jinak jsem si nevšiml, že by lidovci a Topka udělali něco pozitivního v této zemi. Oni totiž byli, lidovci měli tu to štěstí v vozovkách, že je lidi brali jako křesťanskou stranu. A já si pamatuju, že moje babička, když mi vyprávěla o první republice, tak varovala před lidovci a ano. Říkala, že už tehdy byl slogan volte voli, volte krávy, jen nevolte klerikály. Ano, já vám něco řeknu. Moje matka byla z katolické rodiny. A říkala mi, že lidovci už za první republiky byli svině a to byla, prosím, prvorepubliková dáma, která vulgárně nemluvila. Normálně. Takže takhle se o nich vyjádřila. Jo. Je to tak. Takže skutečně lidovci měli špatnou pověst už za první republiky a, jak říkám, podlézali cizákům, podráželi vlastní zemi a nakonec po únoru 48 šaškovsky lezli do zadku KSČ a hlasovali pro jejich politiku. Že jo, faráři pácem interís, podívejme se na kádrováka Halíka, že, který se nám tváří, že je vystudovaný kněz, Herman a další. Teď to je všechno jedna parta a nakonec to skončí u nějakých sexuálních úchylností a přesunu peněz z církevních restitucí, přesunu peněz církevních restitucí do kapes krále pražských homosexuálů developera Sekiry, kamaráda Halíka, nebudeme se rozebírat detaily o chlapečcích a jezdeckém bičíku a podobně. No a Halík sedí na Babišově úřadu vlády, no tak je, o čem si, jaké nám tady hrajou komedii o vládě a opozici. Přesně, tady opozice v podstatě, když se toho víc jsme to viděli. Řeknu to, pardon, že vám ještě skáču do řeči, řeknu to asi tak. Agrofert by nemohl existovat, kdyby neměl spolupráci s lidovci, kteří ovládali zemědělství. Mně to říkali i známí od lidovců, protože samozřejmě všichni nejsou jako Jurečka nebo Kalousek a podobně, tam jsou i slušní lidi, zvláště na těch nižších úrovních místních. To se dá totéž říct o ODS, ale bohužel ta vedení jsou naprosto prohnilá, skorumpovaná, naprostá katastrofa. Jo, takže když se podíváme pak, co tady vyvádí Jurečka, co vykládá, no tak se ptejme, koho tento člověk reprezentuje a najednou vidíme sudeťáky, vidíme církev typu Hermanů a Halíků a podobně. Jako když bych to napálil úplně natvrdo, tak ono se říkávalo JZD, to byl jeho lidovecký slogan, jede zloděj dědinů. Já bych zase řekl, že KDU ČSL je kradu denně úspěšně Česko-sudeťácká liga. Jak to jsem neznal.
To jsem opravdu neznal. Ale... No jo, ale když jako je vidíte, no tak říkám, já nevidím nic pozitivního. Ne, já... Kromě toho, že si namastili kapsy, tak zničili naše zemědělství. My dovážíme potraviny v rozsahu, jakém jsme je nedováželi ani za Rakouska-Uherska. Ale ani za první světové války. Nikdy, no, jo. Nikdy. My jsme se dostali do takkat a kdo vládl většinu doby na ministerstvu zemědělství? Lidovci. Lidovci. Tak o čem se bavíme. Přesně tak. Ano, já jsem a to se... též obrana. To je naprostá katastrofa, co předvedli na obraně. No, ano. To je taky pravda. Ale tam se vás ještě na jinou věc. Co říkáte na to, jak si neustále Piráti na nás jezdí stěžovat do Bruselu? Teď tam byl řadový poslanec Bartoš, já nevím, že by měl nějakou velkou funkci ve sněmovně, tak jezdí a je přijímá. Určitě bude v nějakém výboru. No to jo, to jo, přijde. Ale není třeba ve vedení a tak dále. A takže on tam teď jel, to byl v Bruseli, a byl tam přijímaný všemi možnými potentáty, ale... Tak byl za svými, no, co se nikdy divíte. Nikdy jsem se nedočet, na co si zase u nás stěžoval. Jo, co se mu zase nelíbilo. Ale no tak on tam jel pro rozkazy, řekněme si to na rovinu. Jel tam koordinovat svoji politickou činnost. Tady je třeba si všimnout jedné věci. Pardon. Piráti jsou Sorošova strana. K tomu není co dodat. To je nejhorší strana, která tady kdy byla. Je to politická partaj, která slouží kromě toho, že vytváří v podstatě bandy sorošovských svazáků, kdybych to tak nazval, slouží k tomu, aby strašila lidi. A tím strašením může dosáhnout dvou věcí. Buď udělá to, co se děje stále, že strašením lidí podpoří voliče, aby volili určeného guvernéra Babiše. Mm. Si všimněte, že Piráti stále rostli a najednou začali padat, protože ještě nemají teda nařízeno, aby vyhráli. No a kdyby náhodou vyhráli, no tak udělají, tak budou ještě horší než Babiš. Obě možnosti jsou špatné. Mm-hmm. Babiš je sorošovský guvernér, Pirát to už je přímo sorošovec. Mm-hmm. Jo, takže my máme dvě možnosti, ale rozhodně, ale obě jsou špatné. Nicméně si myslím, že Babiš je asi tak o 0,5% lepší než ten Bartoš. Mimo jiné tím, že aspoň někdy něco dělal a má za sebou nějakou minulost, ať už je taková nebo maková, ale nemůžu si pomoct, kdybych si měl vybrat, jestli bude vládnout v této zemi Babiš, anebo jestli bude vládnout Bartoš a Jurečka a Pekarová, no tak se nemusím rozhodovat, jo. I když je mi jasný, že celý je to sorošovský podvod, že máme možnost vybrat si mezi dvěma špatnými možnostmi, no tak určitě vidím z těchto dvou špatných možností jako lepší toho Babiše. Dokonce bych řekl, že v takovém případě bych doporučili SPD, aby raději spolupracovala s Babišem, než aby umožnila nástup moci lidí, jako je Bartoš, Jurečka, Pekarová. Co se týče ODS, jako to je k pláči, tam by to skutečně chtělo přepřáhnout to vedení. Co se týče komunistů, tam by to chtělo totéž, aby tam teda nastoupili opravdoví komunisté, jako je Pepík Skála, kteří nelezou do zadku cizákům a imperialistům. A co se týče sociálních demokratů, no tak to je katastrofa, protože tam, jestli se tam cpe ta stará banda typu Špidly a podobných, no to je něco šíleného, a jestli se tam budou držet ty svazáci typu Hamáčka, Petříčka, Pocheho a já nevím, jak se jmenuje ten komický ministr zahraničí. Kulhánek. Ano, Kulhánek, no to jsou prostě naprosté nuly, které jenom posluhují Babišovi a třesou se o svoje koryta. To nemá ze sociální demokracií tato strana vůbec nic společného, protože není ani sociální, ani demokratická. Já jsem tam byl asi 4 roky členem, takže vím, o čem mluvím. To je naprosto prohnilý rodinný podnik založený na lži, korupci a oblbování lidí. Tam by to chtělo výrazně přepřáhnout.
nejhorším případě, ale je problém tam najít slušné lidi, protože, jak říkám, Špidla, Urbán a podobně, no to je něco šíleného, tam mě jako jediný slušnější politik připadá Škromach, jo, když to řeknu na rovinu. No, ale ostatek, to je něco příšerného, ti by mohli klidně být členy KDU, TOP nebo ANO a vlastně by se vůbec nic nezměnilo. To jsou obyčejní slouhové cizáků. Řekl bych, že když se podíváme na to, co předváděli socialisti, hlavně teda za Špidly a spol, no to byla čistá špinavá kolaborace s německými zájmy a podlézání lidovcům, kteří, jak známo, jak jsme tady probrali, neudělali pro tuto zemi nikdy nic dobrého. Navíc? Já bych k tomu dodal jednu věc. Uplynulo víc než 30 let, to je generace, víc než generace. Komunisti tu vládli 40 let a mluví se o tom, jak byli zločinní. A co si řekneme za těch 30 let vlády těchto takzvaných demokratů typu Jurečky a spol. Ale oni to byli demokrati od samého začátku. Než byli ty komunisti. Kolik tady postavili tihle demokrati dálnic, škol, přehrad, elektráren? Jak se za nich zvýšila životní úroveň? Teď to je jeden velký s prominutím průser těch 30 let. Samé lži a zlodějina. A za 30 let jsme se stali kolonií cizáků, který nám nařizují i to, čím se máme očkovat. A my jsme na tom s prominutím opravdu hůř než ty černoši v koloniálních dobách. Jsme, protože my už nesmíme učit děti to, co bychom učit měli. A nesmíme myslet. Prosím vás, já jsem byl úplně konsternovaný, když jsem četl záznam nějaké debaty, a nějaký ten pirát, nevím, jak se jmenuje, tam prohlásil, že jestliže chodí muži na WC mužské a ženy na ženské, tak že to je jenom dogma a že to vůbec nemusí takhle být. No to chápete tuto zrůdnost, co oni tady přemýšlejí? Ale oni jsou úchylní. Oni jsou programově úchylní. Někteří jsou úchylní už sami od sebe, od narození. No a tak si vymýšlejí takovéto hovadiny, aby lidem otravovali život a strašili je. Protože čím víc je nastraší, tím víc naleze voličů Babišovi. To je přesně ten problém, že máme na výběr mezi dvěma špatnými možnostmi, ale nicméně říkám, Babiš je aspoň, řekněme, sexuálně normální, si myslím. No, aspoň to tak vypadá. Jo, sice je prolhaný, arrogantní, nedá se mu věřit ani slovo, hrabivý, posluhuje cizákům, v podstatě u nás to i cizák je, jo, ale aspoň není úchylný, bych řekl. Pokud teda nemluvíme o hrabivosti a mocichtivosti, tam asi úchylný je, no. Ale zase na druhou stranu, když byl ten průšvih s tím tornádem, tak tam přijel a zařídil, že ty, aspoň teda tak se to říkalo, já jsem se s těma hasičima nebavil, ale že ty záchranné jednotky, že dostali od vlády tankování zadarmo. A byl tam se podívat moment, a pomáhat. To jsem nepochopil. Záchranáři jsou přece buď hasičský systém, což je státní silové ministerstvo, anebo armáda, což je opět státní silové ministerstvo a tudíž logicky tankují zadarmo. On tvrdil, že no to je tam potom spousta dobrovolných hasičů, že všichni ti, co se ano, podílejí... Ano, ty dobrovolníci, to je něco jiného. Že všichni ti, co pomáhají na tom tornádu, takže nebudou muset platit pohonné hmoty. Já jsem tam byl, pane Kolere. Jo, dobrý, jako já strašný. Nic neříkám, ale pokud mluvíme teda o záchranářích policejních nebo rezortu vnitra a rezortu obrany, tak ti logicky mají pohonné hmoty převodem. Ano, ano. Jasně, to vím, ale tam bylo velká spousta dobrovolníků. Mluvíme o těch civilních dobrovolnících, to je o něčem jiném. Tam je samozřejmě toto řešení naprosto pozitivní. Ale co mě teda zaráží, že lidi vybrali přes miliardu korun a já, když jsem se s těmi lidmi přímo na místě, byli jsme v Mikulčicích, projížděli jsme Hrušky, to jsou nejvíce zničené obce, tak oni tu pomoc zatím nedostali. Tak. No tam přece s tím byly nějaké čachry, že se to nějak převádělo na stát, nebo co, já nevím, jako, co tam taky, bylo. No,
Ale... A co s tím chce kdo dělat? Já nevím, my jsme to udělali tak... U toho, že někdo někomu sahá na peníze. No. No. My jsme to udělali tak, že někdo to chce pirátsky sdílet. Tak ano, někdo to chce pirátsky sdílet. A proto bylo nejlepší, že my jsme udělali sbírku, vybrali jsme sami peníze, vzali jsme ty peníze a odvezli jsme to přímo konkrétním lidem, kteří byli hodně poškozeni. Ano, a to je to nejlepší, co můžete udělat, protože státu ovládanému těmito lidmi, když se podíváme, co tady předvedli za 30 let, se nedá věřit. A navíc 350 postižených lidí jsou v exekuci a exekutorská komora už chce skočit i na ty peníze, které dostanou z té humanitární pomoci za to, když jim spadly baráky. No to už je hyenismus nejvyššího řádu. Tohleto. Tak samozřejmě, no ale jako to je dané systémem, co chcete ve fašistickém státě, kteří ovládají imperialisté. Člověk je ten poslední. Já teda jsem toho názoru, že jako člověk se nemá zadlužovat. Jo. Já jsem se v životě zadlužoval málo. Měl jsem za bývalého režimu novomanželskou půjčku, že jo, což nebyl problém. Pak jsem měl půjčku na dům, kterou jsem dávno splatil a to jsem si někdy musel půjčovat na jídlo od matky, ale tomu mám pokoj. No a pak jsem měl takovou mrňavou půjčku půl platu, když jsem jel na misi do Iráku, tak jsem potřeboval nakoupit nějakou speciální výstroj, tak to stálo peníze a to jsem tam zaplatil z první vejplaty v zahraničí. Jako já se divím tomu, jak že si někdo může půjčovat peníze na dovolenou nebo na nějaký blbosti, dárky a podobně. To je věc, kterou já vůbec nechápu. Já taky ne. A podle mého názoru stát by vůbec neměl připustit nějaký exekutorský systém. Řeknu to úplně na rovinu a natvrdo. Exekutor by měl být státní zaměstnanec, když jsme u toho. Tabulkový. To je první věc. Ano, tabulkový státní zaměstnanec, který by neměl podíly z toho, že někoho odřel. Ano, přesně tak. Tím by to začalo. A za druhý, pokud někdo někomu půjčí peníze s tím, že ví o tom, že mu ty peníze nebude moc vrátit, tak by měl ztrácet nárok na ty peníze. Že to je záměrné okrádání lidí, zneužívání lidských problémů. Ale jak říkám, na druhé straně lidi si navykli si půjčovat a podle mě to je špatně. Jinak, člověk by měl žít za svoje. Pane Kolere, ten zákon o tom, aby byl zestátnění exekutoři, tak ten tam už leží 2 roky a nikdo se s ním nechce zabývat, takže se aspoň poledlo, nikde se o tom nechce bavit. Aspoň se povedlo SPD prosadit změnu placení těch exekucí, že se nebude platit nejdřív těm exekutorům, ale ta půjčka nebo ten dluh. Protože teďka to bylo tak, že se nejdřív platilo těm exekutorům a dluh jim v podstatě furt narůstal, jo? Ano. Takže teďka to snad otočili. Ale, no ale to jsme přesně v tom kapitalisticko-imperialistickém systému. Přesně, kde kdo tady nadává na komunisty, je Jurečka, ten by chtěl brát důchody, ale za komunistů něco takového nebylo možné. No nebylo. Tam žádní exekutoři nebyli a když někdo nesplácel, no tak mu to srazili z výplaty, ale nechali ho žít. Ano, když to totálně ty lidi ničej, je to něco neskutečného. Takže já jsem zvědavej, už tam padl návrh, aby tam pro ty postižené, o kterých se ví, kteří to jsou lidi, každá ta radnice v každém tom městě postiženém to ví přesně, takže by s tím měl být udělaný nějaký generální pardon, protože ty lidi... Ale jak říkám, pozor, s těmi generálními pardony, jako aby jsme se nedostali do situace, že lidi si budou myslet, že nemusí vracet to, co si půjčili. Bacha na to. Ne. Pozastavit, já to myslím tak, že by se to mělo pozastavit. To ano. Jo, s tím, až si udělají ty svý baráky opravěj, jo, a potom teprve, až budou zase v normálním režimu, abych tak řekl, no tak budou pokračovat ve splácení. Tak. Jo? Takhle bych to viděl. Ale ne, aby ty exekutoři jim skočili, tady dostaneš od státu 100 000 nějakou pomoc a já ti na ní skočím a vemu to nejdřív, abych to měl já pro sebe. No přesně tak. To je skutečně celý. Ale tady říkám, tady se vybudoval za 30 let
politický systém, který je od základu nespravedlivý. Je postavený na nespravedlnosti a do lidí se kope 30 let, že nespravedlnost je normální. To vidíme i u těch soudů, že jo? Když se podívejme, jak dopadl Kratochvíl nebo Kraft. No tak Kratochvíl ještě nedopadl nějak, jo, protože tam no, to bude... dopadl docela slušně, když musel zaplatit vysokou kauci a ano, seděl zaplatit. Předtím v kriminále nebo ve vazbě, aniž by se mu vůbec prokázalo, že něco udělal a dělají z něj teroristu, což je naprostá pitomost. Je to pitomost a navíc oni po něm vůbec ani neobvinili nic, on je zatím vyšetřovaný. A stejně tyhle ty kauce, to je taky taková strašná sviňárna, jenom aby vydírali lidi. Samozřejmě, to. Kam by asi utíkal. No přesně tak. Navíc, to by musel být nějaký oligarcha, jako je tamhle Bakala, který mohl utéct do Švýcarska a tam si žije. Jo. Ano. Ale jako, ano, ty si můžou dovolit žít v cizině, nebo Ferry, který mu tam někdo platí dovolenou, aby nemluvil. Prej už to, je zpátky. Slyšel někde v topce, že jo. Ale jako normální člověk s normálními příjmy, ten si nemůže dovolit nikam utíkat. Já jsem toho názoru, že to je prostě obyčejná špinavost. Špinavost. Navíc existuje samozřejmě systém těch sledovacích náramků, takže mohl být klidně doma. On nemá sledovací náramek, ale má tam takzvaného probačního úředníka, to znamená, že on musí být každý den od 22 do 5 hodin ráno doma. No, a je to, takže jaký pak problém? A ne z lidí vydírat peníze takovýmto špinavým způsobem. Ne, říkám, toto je fašistický stát, kde neplatí spravedlnost, neplatí normální civilizované zákony, platí tady lež, teror, korupce, svinstvo. Bohužel, za těch 31 let to konstatování je tragické. Skutečně jsme se dostali, co se týče bezprávnosti, okrádání, ničení národa, likvidace státu, privatizace státu do rukou několika oligarchů, když to tak řeknu, jsme se dostali do situace, která je srovnatelná s nacistickou třetí říší. A bojím se, že už se začnou dělat i všelijaké takové, nebudou to koncentracionlager, bude se to jmenovat neočkovaných, jo? Protože už jsem zaslechl někde, že ve Spojených státech jsou připraveny takovéto tábory pro nepřizpůsobivé lidi, kteří nechtějí se přizpůsobit. Nechají trávit ano, přesně ano. Tak, takže je budou internovat. Tak čekám, když se něco takového tady napadne někoho. No tak u nás určitě takový Jurečka nebo Němcová, ty jsou schopni každého vadiny. No. Jen aby se zavděčili, protože samozřejmě Babiš jim utáhl penězovody částečně, no oni jsou celý zdivočelí, že jo, protože o nic jiného jim samozřejmě nejde, než se zavděčit, aby se dostali k těm penězovodům. To je totiž to, z čeho já mám největší obavu, kdyby vyhráli ti spolu, jo. No. Jo, takže to bude horší než za Babiše a že do nás budou ty injekce rvát násilím. Jen aby se zavděčili Sorošovcům a německé EU. Přesně, to je to nejhorší. To. Oni mají totiž ten krásný název Spolu. Jo, a mně se to hrozně líbí, že si vzpomínám na doby Divokého západu. Já jsem velký fanda klasické Ameriky. Mm-hmm. Jo. A tam bylo známé heslo texaských rangerů a těch miličních jednotek, co pronásledovali zločince a různé indiány, tak tam bylo heslo spolu kradli, spolu viseli. Tak to jsem taky neznal, tohleto. No jo, to je známé, to spolu, jako zajímat se o Divoký ale západ, tak to tam najdete. Známé rčení, když chytili bandu zlodějů, tak je pověsili všechny. Přiáno. Takže byli spolu kradli, spolu viseli. Ono by to bylo potřeba tady, ale ne, úplně máme 20. hodinu, to vždycky uteče. Snad není možný. No, uteklo to jako voda. Nic jsme nic neprobrali ještě. No, ale zase jsme tady narazili na spoustu dobrých věcí. Pane Kolere, my si dáme teďka 4 hodinky přestávku a potom budeme pokračovat a
dostat, jestli máte nějaký závažný téma, který byste chtěl pobrat, probrat po přestávce. Tak já, já bych udělal v rychlíku přezbrojování armády, protože to je takové odbornější, aby jsme tady neustále nedělali propagandu a proti propagandu, tak můžeme taky jednou udělat něco odbornějšího, tak bych bleskově udělal přezbrojování naší armády, jak to vypadá, bojová vozidla, takových 10 minut maximálně ani ne. Jasný, domluveno, pak se pustíme na otázky. Takže ve 8:45 se budu těšit na slyšenou a teďka pár písniček. Tak máme po přestávce a já volám pana Martina Kollera, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Takže ještě jednou dobrý večer. Nějak nám dobrý tady bouří, takže doufám, že nám tady bouří, tak doufám, že nám nevypnou proud. No, ale záminka je to dobrá. No, tak jedeme na to. Vy jste chtěl mluvit o tom přezbrojování. Za prvé, posledně jsme se tu bavili o nedostatku aut, tak já jsem zjišťoval, proč je to takový problém s auty. No, dostal jsem na kamaráda, který je odborník, dělá v tom celý život. A ten mě vysvětlil, proč stojí tisíce aut na letištích a neprodávají se. Ono to není jenom proto, aby se zvýšila cena, ale protože chybí nějaký díl. Takže ona Škodovka, třeba Škodovka, Renault, to je jedno, vyrobí auta a najednou zjistí, že nemají airbagy. Hmm. No a je to dané tím, že v současném imperialistickém světě ty airbagy dělají třeba jenom dvě nebo tři firmy. No a ty kvůli covidu nebo nějakým problémům prostě airbagy nedělají, tak stojí tisíce aut a ceny se tím ženou nahoru. Ano. Takže aut je v zásadě dost, ale díky systému globálnímu, úžasnému, vlastně auta nejsou, přestože jsou. Ano, ano. A je to výborný důvod ke zdražování. No, další věc, o čem se tady mluvilo, a nejenom tady, ale všude možně, se to rozpatlávalo, povinné očkování v Rusku, kde jsou lidé pronásledováni údajně a zavíráni za to, že se nechtějí očkovat. Není to pravda. Tuhle opičárnu provedli akorát v jedné té republice ruské nebo v jedné té oblasti a Putin už jim za to i vynadal, takže myslím, že už to skončilo. A tady to bylo prezentováno, jako by to byla záležitost celého Ruska. Mm-hmm. Není to pravda, opět špinavá sorošovská propaganda. Co se týče toho útěku NATO a EU z Afghánistánu, ono to bojiště je složité, ale bylo je to dáno tím, že tam se nebojovalo, tam si hráli na válku a v podstatě podporovali narkomafii a kšeftovali s ní. Celkem se mluví dost veřejně o tom, že značná část drog z Afghánistánu jde do Evropy a některé jdou přímo díky letounům pracujícím pro CIA na základnu Bond Steel na Kosovu a odtamtud se distribuují a kšeftuje se s tím a uplácejí se s tím politici a tak dále, takže nám tady do určité míry vládne i narkomafie. Všiml jste si, jak málo v tomto zdrogovaném národě bylo odchyceno opravdu ano. Velkých narkomafiánů, v podstatě žádní. Tak, přitom je to tady zdrogované, my jsme jedna z nejvíce zdrogovaných a nejvíce ožralých zemí v Evropě. Další fór je v tom, že je tedy problém v okrajových republikách kolem Ruska, ale na celé situaci vypadá to, že nakonec vydělá Čína, protože talibánci nabídli ekonomickou spolupráci, možnost těžby surovin v Afghánistánu a dokonce řekli, že dohlédnou i na to, aby Ujgurové dali pokoj, což mimochodem je teda velice zábavné, protože naši demokraté tvrdě bojují proti čínskému teroru vůči ujgurskému terorismu a najednou sami talibánci jsou ochotni chytit Ujgury pod krkem a srovnat. Takže to je skutečně ukázka, kam jsme to dopracovali. Po 20 letech války v Afghánistánu vítězem bude, jak já říkám, Čína, ale k tomu opravdu není co dodat. No a pak jsme u toho našeho přezbrojování. Já říkám stále, a to opakuju dlouhodobě, že je chaotické, že je v tom strašný nepořádek. Ono by se toho mělo přezbrojovat strašně moc, něco se nakoupilo, něco ne. Teď si vezměme, že na řadu věcí nejsou peníze a ty peníze se pak přednostně směřují do zahraničních projektů
A to ze dvou důvodů. Za prvé, že ty zahraniční projekty bývají většinou nejlépe skorumpované z hlediska teda místních politiků. Jako jinak si nedovedu představit, jak se mohly nakoupit ty příšerné americké vrtulníky, které se vyřazují už v současné době z amerického námořního letectva. A zrovna tak nejsem schopen pochopit, jak mohlo ministerstvo obrany přes firmu Glomex nakoupit zemědělské pick-upy místo vojenských terénních vozidel. To jsou věci naprosto neuvěřitelné, evidentně to nikoho nepálí a vzhledem k tomu, že vlastně všichni nebo téměř všichni mlčí, tak je vidět, že ta korupce je opravdu bezbřehá. Je tady ještě jeden problém a to je ten, že kapacity našeho zbrojařského průmyslu se výrazně zhoršily za posledních 30 let. Došlo k omezení vývojové činnosti a došlo i samozřejmě k omezení výroby a to ze dvou důvodů. Za prvé tím vývojem se nám zhoršily možnosti být konkurenceschopní v zahraničí a za další státní podpora je velmi slabá a za další je tady obrovská zahraniční konkurence, no a v neposlední míře byl náš zbrojní průmysl záměrně likvidován za těch posledních 30 let, takže dneska máme vlastně jedinou velkou zbrojovku, což je holding CSG Czechoslovak Group, která má široký záběr, ale má jednu velkou výhodu, že teda má i poměrně velký segment civilní výroby pro případ různých problémů, patří tam například Tatra Kopřivnice, která se dneska dělí na vlastně civilní a vojenskou výrobu. Ale každopádně situace je poměrně neradostná. Můžeme říct, že kromě konkurence, která má zahraniční konkurence, která má značnou státní podporu v cizině, tu můžeme mluvit především o amerických firmách, tak nelze přehlédnout ještě řadu dalších takových limitujících faktorů, třeba poslední bojový letoun nebo poslední tank. Československé konstrukce byly vyrobeny před druhou světovou válkou. Náš průmysl už vlastně není z finančního hlediska schopen realizovat vývoj moderních tanků nebo bojových letounů. Velkých transportních letounů, vrtulníky jsme vlastně sériově nevyráběli vůbec. Máme omezené možnosti a vzhledem k tomu, že náš stát je čím dál chudší, nesmíme zapomínat, že odtud mizí zhruba bilion korun ročně do německé EU, jedná se tedy především o německé firmy, které to tady kolonizují a nejsou sami. Jsme zadlužení navíc, takže jaksi se stává z nás čím dál větší kolonie, ale to jsme tady už probírali. Naprosto už nám chybí třeba vývoj motorů pro obrněnou techniku, chybí nám i vývoj leteckých velkých motorů, ale i třeba nějakých malých záležitostí, jako jsou třeba takzvané mřížky pro optoelektroniku, pro noční vidění. No, to ostatně dělá jenom 5 států na světě. Takže to, co nás svého času proslavilo, tak to je do značné míry pryč. Jak říkám, drží se nám tady jediná velká česká firma, což je CSG. Potom tady máme poměrně velkou, teda uherskobrodskou zbrojovku, co dělá pěchotní zbraně. Máme tady ještě několik, řekněme, větších firm, ale celkově ten vývoj není radostný ve srovnání s takovými Poláky. Jsme na tom podstatně hůř a vlastně, když se podíváme na realitu, tak dneska, teda nedávno byl odprodán majoritní balík firmy Aero vodochody Maďarům, takže vlastně Aero, jasně naše poslední velká letecká fabrika, dneska patří Maďarům, nebo mají tam tedy majoritu akciovou. A česká zbrojovka v Uherském Brodě, tam jsou také poměrně velcí zahraniční vlastníci, takže ten výsledek je neradostný. Vlastně jediná firma, která má velké zahraniční kontakty a zase jsme opět u CSG, která má dneska, který patří Munička ve Španělsku, patří zbrojovka v Srbsku, samozřejmě má podíly velké na Slovensku, no a má zastoupení ve Spojených státech, už se spolupracuje s Izraelem a už se spolupracuje se Spojenými státy na různých projektech a v současné době i s Německem s firmou Rheinmetall, že patrně je to jediná opravdu velká firma, kromě tedy státních firm,
firem, jako je třeba VOPCZ a opravárenské závody, které se drží díky státním zakázkám, což je ale nakonec dobře, protože my jsme v situaci, že některá naše technika, výzbroj díky nedostatku náhradních dílů, které potřebujeme ze zahraničí, třeba stojí půl roku, rok, rok a půl. Já jsem byl na akci Bahna, to je nedávno, velmi nedávno, byla to vlastně taková uzavřená bahna a na té říkali vojáci dvě věci. Za prvé, že některé díly i na ruční zbraně, třeba na kulomety minimi, na ty se čeká půl roku i déle, tam to, ono to má prý plastové nožky, ty se lámou a říkali, že většina kulometů útvaru jim nestřílí, protože nejsou náhradní díly. Já to znám z té těžké techniky a jiných materiálů, je to podobné, to je katastrofická situace, přitom to jsou díly, které kdysi by opravila nebo vyrobila v náhradním režimu, by vyrobili plukovní dílny. Z tohoto hlediska zase je ale výhodné, že máme aspoň nějaké ještě větší výrobce, kteří jsou schopni v krizové situaci ty originální díly nahradit tedy neoriginální výrobou. Jsme zase teda u toho CSG, které má vlastně velké strojírenské možnosti. No, potom když se podíváme vlastně na ty kooperace, no tak hlavní je vlastně výroba obrněných transportérů Pandur. Nakonec naše republika investovala do jejich modernizace na verzi Pandur 2. Je to kooperace s obrněnými vozidly Titus, je to kooperace s dělostřeleckými systémy Cezar. Máme tady nějaké možnosti podílet se na modernizacích Gripenů, protože tady je otázka, co teda bude sloužit v našem letectvu, ale pokud jsme si mohli koupit 14 Gripenů, tak těch, pokud bude chtít někdo kupovat americké F-35, tak ty si koupíme možná za stejnou cenu 2 nebo 3 takové drahé letouny a situace je taková, že britské námořní letectvo se chytá za hlavu z provozních nákladů právě těch letounů F-35. Mimochodem Britové do nich dodávají do té námořní verze motory Rolls-Royce. No, nelze přehlédnout, že v rámci Evropské unie a NATO existují pouze 4 výrobci bojových letounů. Totéž platí o vojenských vrtulnicích. Evropská unie, celá evropská slavná unie nedokáže vyrobit letoun, který by unesl tank. Jsou pouze 3 výrobci pásových bojových vozidel pěchoty v Evropské unii a jeden z nich americký, 3 výrobci tanků. A i to se zužuje, spolupráce v podstatě budoucí tank v Evropské unii by vlastně měli dělat společně Němci a Francouzi a patrně se přidají i Španělové a Italové. Počet výrobců se redukuje, spojuje se to v různé nadnárodní korporace, které ale ovládají zase finanční skupiny, takže ta výroba se prodražuje stále víc a víc a nakonec vidíme, že tam, kde byly kdysi tisíce tanků a stovky letounů, tak těch tanků jsou desítky a stovky a těch letadel desítky. Stovky, kdo má dneska stovky letounů. To jsou země, které spočítáte pomalu na prstech jedné ruky. Ne. Jo. Je nedostatek kvalitní oceli. A vlastně celá současná produkce technologicky zastarává, protože je to skládačka ze zavedených dílů a skupin, které opět vyrábí několik výrobců. Zbraňové systémy, které kdysi měly odhadovanou životnost 20 let, no tak dneska slouží i 50, dokonce i déle roku a mluvíme tedy o letadlech a tancích, to je naprosto neuvěřitelné. A dá se říct, že vlastně technologický vývoj se zpomaluje nebo se nepromítá do této oblasti. Když se podíváme na naši republiku, no tak to je zhruba 30 stabilních firm a společností, které tvoří náš obranný průmysl, což je mimochodem velmi dobrý výsledek, protože jsme na tom lépe než řada nebo většina zemí, která má 10 milionů obyvatel.
mezi domácími výrobci je sice konkurence, ale přece jenom je tu jakýsi tým, o který by se měl náš stát, především ministerstvo obrany, ministerstvo průmyslu, obchodu a ministerstvo vnitra opírat. Bohužel mnohdy to tak není. Když vidíme, jak se dneska provádějí akvizice techniky, tak to na člověka jde hrůza. Každopádně dominuje v této zemi uváděný holding CSG, který se opírá tedy o firmy Tatra, Excalibur, Retia, a na Slovensku je to holding MSM, který je provázaný. Tím pádem se rozšiřují výrazně možnosti. Dále tady máme z těch 30 firm, já je tedy v rychlosti jenom přečtu: ADS Kopřivnice, Agados, Audio Pro, Aura, Voice Filtry, Ego, Zlín, Eldis, Era, EVPU, Gumotex, já se omlouvám, nemám to v hlavě, takže to čtu, Inflatech, Carbox, Lom Praha, Marsie Víčko, Meopta, Mesit, PBS Velká Bíteš, to je mimochodem velmi zajímavá firmička, která vyrábí malé proudové motory pro bezpilotní letouny a dokonce některé by se daly použít i pro malé, řekněme, sportovní a cvičné letouny. Je to něco neuvěřitelného, protože to je strojírna, která má vlastně více než 100 let historii výroby, kterou začínala jako jedna vůbec z prvních strojírem v naší republice. Pak je to třeba Optokon, Prototypa Brno, Kvitner Šimek, Svoz Přelouč, Svitav, TCZ, Variel, VTUSP, což jsou vojenské výzkumné ústavy, ty máme 4, bych dodal. A Zeveta Bojkovice a nějaké další. Popravdě řečeno, ty firmy, které přežily, pokud to dokázaly bez státní podpory, tak jsou doslova kouzelníci a držme jim palce, aby to fungovalo. Každopádně, když se podíváme na programy přezbrojování naší slavné armády, která se podílela také aktivně na porážce NATO v Afghánistánu a také statečně utekla na poslední chvíli, no tak tady máme programy nákupy vrtulníků, to je samo o sobě katastrofa. 8 radiolokátorů MADR z Izraele, ty jsou kvalitní, ale táhne se to. 210 bojových vozidel pěchoty, no tady je další problém, protože se to vlastně táhne už od roku 2016, to znamená pátý rok. No a vypadá to, že za této vlády už se to nedá stihnout v rámci daných propozic, takže se bojová vozidla pěchoty budou řešit. Tady uvidíme, kdo to bude. Tak a teď nám pan Koller vypadl. Je bouřka, tady už to pěkně bouří, takže nám pan Koller vypadl. Takže já ho zkusím znova zavolat. Jestli se nám podaří... Ne, pan Koller je mimo. Pan Koller je mimo. Ale on není mimo jenom pan Koller. Ale nám vypadl internet. Takže hold, musíme naše vysílání ukončit. Příroda je silnější než my. Tak vážení přátelé, vypadl nám internet tady, protože tady máme velikou bouřku. Takže teď už to naskočilo, volám pana Kollera. Už se mi tady objevil. Tak, už nám to zase naskočilo. Tak ještě jednou dobrý večer. Haló. Slyšíme se? Ano, slyšíme se. Takže nám to zase naskočilo, tak uvidíme, jak to... O, my se máme. Takže jedeme dál. Můžete tak já si švihnu... Už to nemá moc. Modernizace Gripenů, o tom jsem mluvil. Nákup řízených střel krátkého doletu, ten už se vlastně provedl. Modernizace tanků T-72, to udělá státní podnik VOP.cz. Nákup mostních vozidel 8x8, ty dodává CZ.
SG, to jsou vlastně mostní vozidla AM50, AM70. Pontonové mostní vozidlo, to bude patrně modernizované, to, co je. Nákup letounu kasace 295 a modernizace zavedených, no na ten nákup nevím, na co potřebujeme, na stát, který má pár set kilometrů tolik dopravních letounů. 39 velitelsko-štábních vozidel, 61 spojovacích vozidel, tam by měly být vozidla Titus, opět o CSG, bezpilotní letouny Scan Eagle, taktické bojové bezpilotní letouny, letištní radiolokátory, raketový systém PVO středního dosahu, to už v zásadě je rozhodnuto, o typu, kdy se bude nakupovat, nevíme. Takže toto všechno by se mělo zajistit, protože se řada věcí celá léta nechávala plavat a teď se to rychle řeší, když je nejméně peněz. Ano, ano. Co dodat? No, takže to byl takový ten můj rychlovstup, který jsem chtěl k tomu dát, a jestli máte nějaké dotazy, no, dát do toho, než nám to zase hůřka zavře. Tak mám tady první dotaz. Veru to postupně, asi to nestíneme všechno, nedá se nic dělat, příroda je silnější než my. Zdravím vás oba, je možné, že Američani nechali zbraně schválně v tom Afghánistánu, aby se Talibán mohl dovyzbrojit, nebo proto, aby američtí zbrojaři měli zase kšeft na výrobu nových, ptá se Fanda. No, ono tam těch nějakých těžkých zbraní zůstalo poměrně málo, to jako tam zůstaly hlavně auta, oni ty Humví dneska se vlastně vyřazují do určité míry a nedělejme si iluzi, oni těm Talibáncům tam nechávali nové kusy. No. Jo, takže jim spíš oni to vzali tím způsobem, jako kdysi naše armáda, když byla v Iráku, tak když se spočítalo, kolik by stála ta doprava domů, tak to tam nechali nebo odprodali. No já mám dojem, že Američani, když spočítali náklady tahat to z Afghánistánu, což je mimochodem navíc problém, že to je pozemní, takže by to museli tahnout po zemi daleko, anebo to dopravovat letecky, což je samozřejmě nesmírně nákladné, že tam takové ty věci, které nejsou moc důležité, nebo nějaké zbytky nechali. Tak a máme to tady můj názor na věc, že by jim to tam jako nechávali nadšeně, ona i tak mají dost ostudy, ještě se jim lidi smějou, že tam nechali výzbroj a dopravní techniku. Nevím. Jasně. Máme tady telefonát, slyšíme se? Slyšíme se. Dobrý večer, pánové. Tady je Bohdan ze Saska. Zdravím nejlepšího všech dob Martina Kvora a nejlepší radio všech dob pana Kapala. Mám tady nového příznivce, je to bratranec přes druhou nohu a ptá se, jestli má covid, jestli má něco za lubem, jako jestli to není jako maskuje něco jiného jako než tu nemoc, jestli ten covid jako není zasírka pro něco jiného. A děkuji za všechno. Máme vás radí, pane Kapale, jste nejlepší a Marníko je úplně jak brouci, dneska můj patrán z druhého kola slyšel, je, říkal, že je bezkonkurenční. Tak máme novou ovečku a děkuji za všechno a dobrou noc a všechny pozdravuju. Dobrou noc, nashledanou. Tak je to dobrý, já jsem toho půlku teda neslyšel, takže tady to spadlo. Aha. Já jsem slyšel, jak to cánklo. Takže v podstatě, jestli zatím COVID, že vás pozdravuje, Bohdan ze Slezska, a jestli, jasně, dobrý. Jestli ten COVID není zástěrka, no to spadlo i tady, jestli není zástěrka za něčeho jiného, no samozřejmě, že to je zástěrka, to je biologická zbraň. A on ten COVID, tady je otázka, skutečně vypadá to, že to už není vylučováno ani to, že vznikl umělé, to se probíralo xkrát, nejenom tady, takže nelze vyloučit ani tu možnost, že to bylo vyrobeno umělo, aby se vytvořil globální problém, zároveň na základě očkování různými Pfizery globální zisky, a co se týče vlastně
dopadů na ekonomiku, dopadů na zdraví lidí, takže to se budou pak samozřejmě muset vyrábět další léky, které bude někdo muset platit, oslabí se Evropská unie. Těch faktorů je řada, které můžeme vyvozovat z toho, co se děje. Obávám se, že to opravdu není přírodní katastrofa vyloženě a potvrzují to nakonec i ti různí odborníci z té Světové zdravotnické organizace, kteří se přiznávají, že lhali, nic se neděje, jako by se nic nestalo, jako by neumírali lidé, jako by se neníčily hodnoty, jako by lidé nechudli, státy se nezadlužovaly. Je to celé nějaké špatné, podlé, zlodějské, v nepořádku. Rozhodně by se měl udělat pořádek a poslední, co by se mělo dělat, rvát do lidí za každou cenu a všemi prostředky je nutit k tomu, aby do sebe nechali píchat nějaká genetická léčiva. To rozhodně tedy ne. Pfizer už oznámil, že na tu novou mutaci teďka je potřeba ještě třetí a možná i čtvrté o očkování, to znamená... Ano, na tu novou mutaci, která není nebezpečná, ještě dvě očkování. Přesně, ano, to je tak. Přesně ono. Tady vidíme tu příšernou prolhanost, ničemnost a ziskuchtivost těchto banditů. Protože kdyby byli co k čemu, tak by přiznali, jaká je reálná situace. Ale to jsme i u nás, jo. Proč tady se už před rokem realizovala premedikace izoprinosinem a dalšími léky a řádně se vše nepřipravilo a nemuselo se tady šaškovat s očkováním, jenomže patrně záměr byl právě ten s tím očkováním šaškovat. Přesně tak. Ono celá ta lumpárna do značné míry slouží také k odvádění pozornosti nad tím, že celý ten blok euroamerický je v těžké ekonomické krizi, společnost je v... Tak. A opět. To vypadlo, tentokrát to funguje nám, ale nefunguje nám pan Koller. Tady nám funguje internet normálně, takže někde na cestě to vypadlo spojení pana Kollera, tak já ho zkusím znova zavolat. Takže se omlouvám tomu, kdo volal, protože... Ano, už ano, se ano, slyšíte. Slyším. Tak, už zase slyším. Tak, já tady jsem měl, teďka jsem vypnul telefon, hovor, ale přeštu SMS-ku. Zdravím, pánové, skvělý pořad, co říkáte na výzvu, která koluje na netu, aby se lidé zaregistrovali na očkování a pak se v den očkování omluvili. Pokud to udělá kupa lidí, tak se z toho sesypou. Mně se ten nápad líbí a je prakticky nepostižitelný. Už nyní naříkají, že ten sajrajt musí vylévat. Zkusím to také. Něco se dělat musí. Díky a moc vás zdravím, jste skvělý, Petr z Prahy. To je to zajímavý nápad, no proč ne, to je asi jako stejné, když vám na jeden počítač udeří 1000 jiných, tak se rozsype. Ano, přesně tak. Jako je to řešení, samozřejmě, jako tady je důležité v žádném případě jim nepodepsat ten informovaný souhlas. Ano, myslím, přesně že se to tak. Tak nazývá správně, ano. Protože bez toho by vás očkovat neměli. A mimochodem právě ten informovaný souhlas je to, na základě čeho oni by neměli mít možnost očkovat děti, protože ten informovaný souhlas by měla podepsat osoba, která je právně způsobilá, to znamená, že dosáhla věku 18 let. Tak já vemu teď telefonát. Tak dobrý večer, teď už si můžeme povídat. Slyšíme se? Slyším vás. Pane Kapal, tady Zdeněk z Brna, německý boxer, to už je jasná značka, volič SPD, zdravím vás a máte výborného hosta, pan Koller by měl být angažován do SPD jako mluvčí, anebo já jeden prostě z vedení, protože pan Okamura, pan Foldina, pan Fiala, pan Koller, to by byla bomba, prostě on se nenechá přerušit, to by bylo v těch debatách televizních, on by se nenechal a to je, my to prostě je to dobrý. Já vám děkuji, že vám skáču do řeči, ale právě proto já nemám dneska přístup do žádné terestrické televize. No, vidíte, toto je právě ono, jak jste mě přerušil, jo?
Rozumíte, takže vy se nenecháte ukecat, nikdo vás prostě nemůže oblbnout a to je právě to výborný. Pan Bašta třeba, výborný, pan Bašta je výborný, ale on je hrozně slušný, on prostě se nechá přerušit a slušně a pomalej. Ano, je to gentleman a má přednes univerzitního profesora, což je úžasné, ovšem ne do dnešní doby, která s prominutím požaduje kus hulváctví. Tak, pánové, já vás musím přerušit, protože vás je hodně, takže si nemůžeme dlouho povídat, aby jsme toho stačili co nejdřív, nejvíc těch otázek odpovědět. Jo? Takže díky za zavolání a pozdravujte boxéra. Děkuju za vysílání, výborně. I manželka, haló. Ano. Dobrý večer. Dobrý večer. Takže jo, díky za zavolání. Díky, naschle. Tak. Vemu zase SMS-ku. Další, tedy. Dobrý den, pane Kollere. Na internetu nedávno proběhla zpráva o použití dronu vybaveného umělou inteligencí, vyrobeného v Turecku. Tento dron měl být použit už v minulém roce a měl zabít vojáka Haftárovy armády v Líbyi. Mám obavu, že došlo k druhému vyhnání lidstva z ráje. S pozdravem, Mirek. No, takhle, ty Bayraktary jsou ve výzbroji Turecka od roku 2018. Takhle, přesně řečeno, já mám teda propagační materiál tureckých výrobců, kde ten Bayraktar už je nabízen v roce 2018. To znamená před 3 roky. Ono takhle, ten bezpilotní letoun můžete vybavit umělou inteligencí v podstatě jakýkoliv. To jsou vlastně, ten letoun se skládá ze tří základních faktorů, což je takzvaný drak neboli konstrukce holá, potom motor, případně tedy jeho nádrže, pokud je to motor spalovací nebo baterky, a třetí je nějaký řídící systém a součástí toho řídícího případně komunikačního systému může a nemusí být ta umělá inteligence. To je v podstatě, tam záleží jenom na tom, jak tam máte, kolik tam máte švábů, jak je máte nakrmené, když to tak řeknu. Takže Turci nevymysleli žádné kouzlo, buď někdo u nich vyvinul systém, který může fungovat, řekněme, jako umělá inteligence. Ono jako to je velmi ošidný pojem, ta umělá inteligence mimochodem. A prostě ho do toho bezpilotního letounu zamontovali. To lze zamontovat relativně do čehokoliv, to se dá zamontovat i do obyčejné letecké rakety, takže vám to třeba dokáže odfiltrovat vzhled přátelských a nepřátelských letounů nebo kabinu pilota, aby to zasáhlo a tak dále. Skutečně to je počítačový systém, který musí mít určité schopnosti, především operační rychlost, a to dneska není takový problém. Dneska ty věci můžete nakoupit v zásadě po internetu. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, Šárka z Polabí. Zdravím vás, pane Kapele, a zdravím i pana Husta. Chtěla bych jenom říct rychle, že nás tam hodně, že se mi strašně líbí vždycky pořady s panem Kollerem, protože se mi líbí jeho velmi, velmi ostrá charakteristika některých lidí, zvláště tam z oblasti politiky. A chtěla bych se zeptat na váš názor ohledně očkování. V současné době mají problém s tím, že se vydala vakcína, protože lidi, co si myslím, že už jako chce je naočkovat, třeba kvůli tomu, že jeli na dovolené, tak už je naočkováno, teď se udělá teda zátah na děti. A myslím si, že už teď dost lidí prozřelo a že už ten zájem o to očkování takový není. Chtěla jsem se zeptat, jaký by mohl být podle vás scénář do budoucích měsíců? Dobře. No, já bych řekl, že Babišův kmán na špinavou práci, to je naprosto typické, on měl těch kmánů několik, první z nich byl Stropnický, který zmizel teda na dobře placené, smluvně placené místo velvyslance v Izraeli, že jo, další je Metnár s těmi jeho A zase to vypadlo. Ta bouřka nám tady dělá dílo. U nás to funguje, mi to tady ukazuje, takže musím pana Kollera zkusit, jestli se to obnoví. Tak pan Koller je mimo.
Ale u nás to tady funguje zatím. Tak. Halo. Ano, slyšíme se? Už se výborně, takže můžeme pokračovat. Můžete pokračovat, ano. Má tedy teď momentálně poskoka na špinavou práci jménem Vojtěch, on má teda i ty poskoky v jiných partajích, což byl třeba Petříček nebo Kulhánek, že u Socanů, tam mě to ani neudivuje. No ale Vojtěch je v podstatě schopen podle mého názoru každého svinstva a bude tlačit na to, protože má slíbené také velvyslanecké místo. Slyšíme se? Ano, slyšíme, poslouchám. A poslouchají posluchači, funguje to. Místo, což znamená smluvní plat, šestimístný a tak dále, takže to stojí za to samozřejmě. A další prebendy případně, pokud se Babiš udrží. Takže oni jsou schopni vymýšlet skutečně všemožné způsoby teroru nepřímého proti těm, kteří nebudou chtít se nechat naočkovat svinství typu Pfizeru. Já jsem toho názoru, že kdyby dovezli Sputnik, že by se našla poměrně velké množství lidí, kteří by se naočkovat dali. Já bych byl jeden z nich, říkám to zcela na rovinu, já Sputniku věřím. Tak. Ale Pfizerem se očkovat rozhodně nenechám a jestliže oni teda jim nejde o to, aby byli lidé zdraví, pardon, a očkovaní, ale jde jim jenom o to, aby do nich rvali výrobky pana Gatese a spol. No tak já vnímám něco takového s obrovskou nedůvěrou. Ze stejnou nedůvěrou vnímám to, že je potlačována jakákoliv diskuze, která by se vyjadřovala kriticky k Pfizeru, Moderně a Johnsonu. Takže podle mého názoru skutečně tady vůbec nejde o nějaké zdraví, ale jde tu jenom o to, aby se splnilo nařízení globálních lichvářů, že se musí zaprvé tedy proočkovat tolik a tolik miliard dolarů bez ohledu na lidi a za druhé tedy tady můžou být ty druhotné následky, protože kdyby ty druhotné následky nebyly pravděpodobné, no tak by přece lidi nemuseli podepisovat nějaký revers. No přesně tak. Přesně a tak. Kdyby přivezli Sputnik, tak jim ten revers podepíšu. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím váženého pana Kolera. Dobrý večer, Pepa ze severu. Skvělá první hodinka. Já se jenom tak v rychlosti vrátím k Pirátům. Jestli se k moci dostanou Piráti, tak je to jako kdyby jsme moc předali dětem. Jo, prostě děti nám můžou vládnout. Depak, pozor, dítě v zásadě není zlé a špatné, pokud není degenerované. To já to vidím, jako kdyby jsme předali moc fanatikům na úrovni Islámského státu. Přesně, ano, ano, zločincům. To je organizovaná zlá moc. Ale mě co zarazilo, to je taková i zároveň otázka včerejší, odvaha ministra a premiéra na hlavním nádraží v Praze, že vůbec šli mezi ty lidi. A tady šlo jasně vidět, že ta propaganda a ta vylízanost těch lidí je úplně na maximální úrovni, protože já je tam zahlídnou, tak okamžitě běžím do nejbližšího obchodu pro platovajet a lítalo by jedno za druhý. Já no. Že nikde vám neprodávají tak rychle. Pepo, poslouchejte odpověď, musíme skončit, protože dobře. Je to hodně. Mějte se zatím. Ano, je to hodně. Mějte se hezky a nashledanou. Tak no ono, jako mnohdy takovéto vystoupení bývají i dobře zrežírovaná a základ těch obyčejných lidí mnohdy tvoří různí herci, členové partaje a podobně. A já jsem slyšel, že to byl zaplacený komparz. No jak jinak. No. Takže uvidíme. I když hlupáků je taky dost. Hlupáků je taky dost. Tady další velmi zajímavý dotaz. Dobrý večer, teda dotaz, SMSka. Chci vám poděkovat, že jste opustil ten výraz euromarxismus. K dnešku, k imperialismu bych ještě přidal revanchismus, se kterými se rád imperialismus snoubí. Komančové měli v tomto prozíravou pravdu, musím přiznat. Říkám tomu korporátní fašismus v bílých límečcích. Zdravím a vydržme. Čas pracuje pro nás, píše Petr z Dětkase. Jen aby. Jen abys pro nás pracoval ten čas. Tak, jdeme tam otázka uvidíme, nebyla. Uvidíme, až nastoupí na tvrdo Čína. No. No. Další otázka.
moc zdravím oba dva. Na jednu stranu je dobře, že přes naši republiku nešli migranti. Na druhou stranu, pokud by přes naši republiku přešlo to stádo vrahů, tak jako v Maďarsku, tak by u nás byl premiérem už dávno Okamura a SPD by bylo hlavní stranou. Ono by to našemu národu okamžitě otevřelo oči a hlavně rozum. Zdravím, Vladimír ze Zábřeha. No, já se obávám, že pan Vladimír je idealista, protože to vymývání mozků a blbost rostoucí za posledních 30 let je naprosto neuvěřitelná. To je pravda. Já se obávám, že se potvrzuje to, že 85% každého národa jsou blbci, které je třeba řídit. To nás učili v roce 1989, nás to učila profesorka z Bostonu. Ano, je tady opravdu to vymývání mozku, to má veliký jako dopad. Někteří lidé skutečně nepřemýšlejí a je to dané buď tím, že jsou skutečně hloupí, ale to není za stolik, ale problém je v tom, že lidé jsou natolik přetížení různými problémy a starostmi, které jim záměrně vytvářejí politici, řekněme si to na rovinu, že nemají čas, že jsou utahaní a nakonec si sednou k televizi a poslouchají ty lži a propagandu, anebo si sednou k internetu a čerpají tam ty lži a propagandu, protože už nemají čas a nemají ani sílu, aby tu pravdu hledali. A to je podle mě to nejhorší, co může být. Tak tady nám popisuje, já to přečtu celý, dobrý den, Piráti Kolaja a Bartoš navštívili předsedu Evropského parlamentu Sassoliho, kde se shodli, že je třeba posílit roli Evropského parlamentu a podpořit taky většinový systém hlasování v radě místo jednomyslnosti v daňových a zahraničních otázkách. Takže tím skočím státy... vám do řeči. Já bych jenom řekl jednu věc, že což možná ví málo kdo, ale Piráti jsou bankéřská strana a vždycky a ve všech případech podporují bankéře v hlasování různých jednáních parlamentu a tak dále. Je to zajímavé, já jsem tím byl udiven, ale já mám jednoho známého, který je z tohoto oboru a ten si Piráty velmi pochvaloval. Ano, to jsou žádní socialisti, slouhové globálních lichvářů a bankéřů. Tak já to dočtu, že tím by v podstatě státy V4 vyřadili ze hry, protože takhle to už nebudu číst. V podstatě tam se jedná o to, že v té Radě Evropy se musí hlasovat jednomyslně, tak to je v Lisabonské smlouvě. A už to bylo v Maastrichtské smlouvě. No a mají ty státy mají tudíž právo veta. Jakmile to jeden stát vetuje, tak se ten daný problém končí. V současné době se domluvili Maďarsko s Polskem, co se týče otázky vnucení migrantů, že si budou vzájemně vetovat všechny svinstva, které by Evropská unie na jednotlivé státy dávala kvůli tomu, sankce a tak dále. Babiš mlčí. A Piráti tam byli proto, že podporují většinové hlasování. To je to svinstvo. Protože čím to většinové hlasování by v podstatě těm malým státům zlikvidovalo možnost veta. No. Přesně tak. Prostě by tam stačila prostá většina. 51% států by řeklo ano a pošleme vám migranty a my bychom museli držet hubu. Takhle se to dá vetovat. No. Přesně tak. A tomu není co dodat. Tady vidíme, co nám tady Piráti prosazují, ale pro boha, jako kdo není úplně s prominutím tupý, tak ten to přece musí vidět. Co je to za lháře a lumpy? No, oni teďka ztrácejí a doufám, že ztratí ještě víc. Dobrý večer, jako vždy. Oni nikdy podle mého názoru ty preference neměli, to bylo uměle vytvořené. Uměle, samozřejmě. Dobrý večer, jako vždy naprosto skvělý pan Koller. Není jediné slovo, pod které bych se bez záváhání nepodepsala. Děkuji za vysílání, Olga Králová z Dobronína. Tak, další. Dobrý večer. Anglie začala rozvolňovat až po sérii masivních protestů. Poslední byl 26.6. To byly v ulicích 100 tisíce. 3 dny na to prohlásila Anglie, že covid je třeba brát jako chřipku a rozvolnila úplně. Stačilo pár stovek tisíc neovcí, píše Michal Střebíče. Ano, muselo by jít opakovaně do ulic několik stovek tisíc lidí a ne několik stovek lidí. Ano, to je přesně ono a hlavně lidi by si měli uvědomit, že ta mutace delta v podstatě není nebezpečná.
Ale to je to nejdůležitější, nenechat se stále strašit a strašit. I to někde psal dokonce Šmucler, dokonce na našem protinárodním seznamu, který údajně někdo napsal, že Seznam je horší než Goebbels. Jsem se docela zasmál. Tam taky mám zákaz vstupu mimochodem. A tam přece Šmucler napsal, že na těch poradách těch kolem toho covidu vládních, no tak tam neustále probírali potřebu lidi strašit a strašit. Tak já to je tady celé postavené na strachu a podvodu. Je to tak, já mám ještě tady jednu otázku, protože tam to vypadalo. Dobrý den, zajímalo by mne reálné chování, postoj lidí v zaměstnání, kdy si zaměstnavatelé vyžadují nošení roušek. Sám jsem už za nenošení obdržel vytýkací dopis, navíc, když skončila povinnost testování, zaměstnavatel nadále test vyžadoval, pokud člověk není očkovaný. Například, teď se mi to ztratilo sakra, například tím podmíňuje účast na interním školení. Podotýkám, že ředitelka je osoba rovněž ředitel, ředitelka je osobě rovněž z firmy. Děkuji za odpověď, Petr z Pardubic. Tak, teď jste mě asi neslyšel, pane Kolere. Ne, nebylo to slyšet. Pan Kolerná vypad, já to zkusím jenom na tuhle tu otázku, jestli by se to neobnoví. Tak ne. U nás to zatím funguje, já se teďka podívám. Tak pan Kolerná vypadl, já se podívám tady na to naše zařízení. Ano, my to máme připojeno, zabezpečeno, funkční. Zdravím, tak pane Kolere, vypadlo to zase. Teď už je bouřka i tady. Takže to vypadlo zase u vás. U nás už odchází. Takže, pane Kolere, máme stejně po 9. hodině. Takže, tak. Takže udělali jsme, co jsme mohli. Udělali, já to dávám takhle k mikrofonu, aby to bylo slyšet. Udělali, co jsme mohli. Takže já se ještě vozuji si za 14 dní, bychom si zase mohli pokecat. Jasně, podle situace zavolejte. Jasný, takže díky. Mějte a posluchačům hezký večer a pevné nervy, nenechat se šikanovat a vystrašit. Za prvé a za druhý, jsme malí páni na přírodu. Na přírodu určitě. Tak dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, tentokrát to nevypadlo nám, ale panu Kolerovi, protože se bouřka přesunula k ním. Takže já se s vámi loučím a předám vysílání Svobodného rádia dalšímu studiu a zítra tady bude, pokud bude počasí, zase nebude takhle blbnout a nebude to vypadávat, tak by tady měl být Ivan Kratochvíl a bude vyprávět, jak s ním zametli. Takže já se s vámi loučím a pustíme si písničku, než předám vysílání dalšímu studiu. Ode mne to je všechno. Dobrou noc.